Zdravím vás, nová voda, tentokrát to bude 24. díl z Ratchet & Clank 2 na PS3. Jsem přesně tam, kde jsme minulé epizodě skončili, což je na planetě Grelbin. A my se rovnou vrhneme na další planetu, což bude planeta Yidil, nebo, no já nevím, jak jinak bych to přečetl, což je vlastně už poslední planeta. Takže asi se do toho rovnou vrhneme. Nebo vlastně ne, já nechci jít prvně na tu poslední planetu. Já bych si chtěl jít prvně udělat ty poslední challenge, které nám vlastně zbývají udělat v těch arénách, takže na to bych se vrhnul jako prvně. A potom bych se teprve vrhnul až na tu poslední planetu, takže já si tady nabiju, i když tady jsem asi nic nepoužíval. A jdeme na to, no. Já bych si to tam chtěl dokončit, protože za ten Impossible Challenge vlastně budou 2 mega, že jo. Takže to nám trochu ulehčí nakupování těch zbraní, takže prvně se vrhneme na... Nevím, proč pořád říkám vrhneme, ale to je jedno. Prvně půjdeme tady na tu Mektar Nebulu, protože tam nám chybí ten Wrench Only Challenge, takže tam jdeme jako první. OK, to jsme zde. Až si rozbiju nějaký bedničky, protože why not? Tak a letíme do té arény. Je tady zase ta zdlouhavá cesta tam. Nemohli to udělat na jednoduchý teleporter jako na každý jiný planetě, že jo? To by totiž bylo moc jednoduchý potom, že jo? No tak, taxíku ať trošku rychlejc. Ať to stihnu ještě dneska dohrát. Bam! Tak dobrý, dáme radši dovnitř. Už takhle jsme se zdrželi dost tím useless challengem, co jsme měli na Mektar Nebule. Tak jo, tady nám chybí jenom ten Impossible Challenge, nebo... Limited Weapon Challenge, use wrench only. Ale tam to není na to, že jo? Počkej, my tady ještě nemáme Impossible... Nebo... Je tu vůbec Impossible Challenge? Nebo to první asi musíme dát tohle, co? Bych typoval. Tady můžeme dostat hit, takže tady to nebude zas tak hrozný, že jo? Ale zase tady mají týpci více životů, že jo? Už na jeden Hyperstrike je nedáváme. Ani na dva? Ani na dva, jo? A na tři? No na tři už padnou. Na tři hyperstrajky, no, tak to bude docela sranda. Pavouky taky nebudu dávat na jednu ránu, no, co jsem si mohl myslet. Jau, svině. Tak, ok. Tohle bude o dost jednodušší, jak můžeme dostat ten hit, tak to bude úplná pohodička. Protože oni nám moc damage nedávají. My jim sice taky ne, ale tak... To není zas tak důležitý. Fuck off. Tak, ok, čtvrtý kolo ze 6. To by šlo. Ono je dobrý takhle hodit do lávy, protože to se s nima pak nemusíte vůbec srát. Tak, co ty? Budu ti taky dávat knockback? Budu, hehe. Tě tady odhodím do lávy takhle. Co ty? Pojď dobrovolně do lávy. Nice. Kuličky taky budou trošičku těžší. Uzraň ti! Leave me alone. Tak, ok. Já ty seš vůl. Počkej, tebe zase tady hodím do lávy takhle. Ha, ty tam normálně skočíš jenom, dobře. Beru. Tak tebe obskočím. Mrt, mrt, mrt. Do lávy s tebou. Tak. Čiže jim dáváme takový krásný knockback. Aha, to je hotovo, ok. Tak by se nám mohlo už odemknout Impossible Challenge. Ne. Lancer, ok, máme zabít. Počkej, co? Limited Weapon Challenge, Lancer all enemies in 60 seconds. Takže máme všechny zabít Lancerem. Počkej, my nemáme to, my nemáme naplněný náboje. No, tak doufám, že mi to bude stačit. Máme všechny zabít do 60 vteřin, jo. Což bude kolik, jakože.
Ten Lancer není zrovna dobrý proti tady těmhle, i když ho už máme na ultra. Takže uvidíme, no. Kolik enemáků to po mně chce, abych zabil. No, to bylo všechno. 30 enemáků, tak to je pohoda. Tak. Impossible Challenge. 2 melouny. Tak jo. Připravíme se na to. Takže... Co já si potřebuji nabít? Co jsem teď používal? Ten Lancer, že jo? I když ten asi moc extra používat nebudu, takže to je jedno. A to je všechno. OK. Takže jdeme na to a já bych se chtěl ještě podívat, co my máme teď v Hot Wheelu daný. Jo, OK, takže něco můžu vyměnit za ten Blitzkanon. Já bych tam možná dal tu teda bombgunu. Nebo raketomet? Těžko říct. Asi teda bombgunu, tu mám radši. Tak jo. Ale za začátku asi budeme používat... I když teďka se nám asi ani moc vylepšovat zbraně nebudou, co? Takže ono možná bude lepší používat už ty, co máme vylepšený. Na ultra. Asi dobrý nápad, no, takže to zase přehodíme zpátky. Co bychom ještě mohli používat? Tohle, to přehodím. Hvězdice, why not? Tak, dáme si štít, dáme si pomocníky. Tak, teď to bude jednoduchý. Použít ty nejhorší zbraně na začátek. Ty nejlepší si nechat na konec. Moje nejpoužívanější taktika. I když poslední Impossible Challenge, ten první průchod, jsme to vlastně celý prošli s tím, že jo? S... co to bylo? Jak ona doprdela, jak se to jmenuje? Plasma Stormou, že jo? Tak, nahoru. Alright. Zoom, kolik tam bylo kol? 60? Jestli se nepletu? OK, ono mi to zničí ten štít, pokaždý, když přelítnu. A nevím, jestli si ho mám použít, anebo radši si ho mám pošetřit, asi se ho prvně pošetřím. Když mi budou docházet životy, tak to teprve budu používat. Tak. Nice, OK. Už nám dochází náboje trošičku, ale tak ono to nevadí. Ještě máme hromadu těch šitních těch zbraní na začátek. Ještě tam máme ten Meteora Launcher a Lancer samozřejmě, že jo? Když oni nám tady padají náboje, takže teoreticky by mohlo padnout. Nice, padly. Nice. Jau. Tam taky nedává zrovna největší pecky, co se na to tak dívám. Možná jsme si mohli koupit už to Rino a zkusit ho. To asi taky nebyl úplně špatný nápad to udělat, ale bohužel jsem na něj pomyslel moc pozdě. Ale nevadí. Aspoň jsem vám mohl pořádně ukázat to Rino. Takže bych se nechal zabít, máme 15. kolo. No, já myslím, že ne. Můžeme si ho koupit potom, že... Ale počkat. Můžeme ho použít třeba proti finálnímu bossovi. Tak když to bych... Nahitujeme si ho tím Rinem a doděláme ho nějakou zbraní, kterou chceme vylepšit. Protože Rino se nevylepšuje, takže tam nevadí, že mi to vyžere XPčka. Tam mě to jakože vůbec nevadí. Tak, vyměníme si to za Lancer.
OK, 20. kolo. Jsme v třetině. Tak už padni. No. Čtyřiadvacet, ještě jedno kolo a půjdeme asi zase nahoru. Ne, tak ještě ne, OK, tak až potom někdy, nevím po kolika kolech se chodí nahoru. Až teď, OK, 26. kolo. No tak hop. Tak, ne. Tohle by mělo být už poslední kolo, co jsme dali nahoře, jo. Já fakt nevím, co k tomu říkat. Jak už jsem to jednou ani procházel, tak se omlouvám, ale nemám prostě slov. Tak, co budu používat teďka? Já to už tady mám dokonce, takže to nemusím přehazovat. OK, jsme v polovině teda. Myslím, že tam bylo 60 kol, nebo jenom 50. Víte, že já už si to zase ani nepamatuju. Na to, že to bylo tak před 10 epizodama. Tak nemám tucha. Fuck off, nalezte mi dozad, tyjo. Nás pak nemůžu trefit. Tak. No, teď jsem přeskočil dva meteority najednou, dobrý. A teď jsem do jednoho nalítl, tyjo. Jsem se vůbec nesoustředil na to, kam letí, a spíš jsem se soustředil, kam střílím. Tak, už jsme v druhé třetině, pokud to má 60 kol. Pokud ne, tak
Ještě 10. Tak jo, co budeme používat? Asi hvězdice. Ne. Co, to asi taky nedává zrovna moc velký damage, co? Nedává, já se vždycky po každý musím zastavit, když ji chci použít. To asi nebude zrovna dobrá zbraň. Takže budeme používat třeba tu plazmatu. Tu se sice ještě nemáme vylepšenou, ale ona je dobrá, i když není vylepšená. Nebo spíš není špatná, tak bych to měl říct spíš. No zvlášť na takovýhle ty jednodušší enemáky. No to dá pěkně na jednu ránu a je to pohoda. Už jdem zase nahor, takže máme po štítu zase. Fakt je škoda, že on se po každý zruší, ten štít. Je to škoda, no. Ale co nadělám, že jo? Tak, teďka zjistíme, jestli to má fakt jenom 50 kola nebo 60, jak jsem říkal. Ale spíš se přikláním k té 60. Ale nejsem si jistý. Mě už došly náboje, aha. Aha. Když to bylo úplně zbytečné to teď použít. Já jsem kokot. Nevadí. Zruší se to, když letíme dolů, nebo jenom když letíme nahoru? Jenom když letíme nahoru, nice, aha. Tak to jste mi taky mohli říct dřív, ovšem. Jo. 60 kol it is, nice, ok. Tak ale já nevím, co používat. Ukaž, podíváme se trošičku sem. Možná ten Mega Rocket Launcher bych mohl použít, kolik on má na bohu 40. Tak je ani úplně špatný. Rozbíjí tu bednu, vole, no. Tam došly náboje už do toho a ještě jednu raketu tam mám teda. Tak co teď? Co teď? Nedostali jsme semka nějaký náboje, máme tu 4. A tobě už to používat nebudu. Budem zabíjet spíš štítem. Přeto stejně asi dává největší damage ze všech našich zbraní. Tak hnedka si ho zase nasadíme. Stejně jako pomocníky. Tak. No to by mělo být hotový teda, ještě možná jedno kolo tam bude. No ještě megapída, na ní jsem úplně zapomněl. No a co já na ní mám použít teďka? Jsem si vyplýtval všechen Lancer. Myslím si možná, jsem na ní úplně zapomněl, tak jsem si ho vyplýtval. Kolik do toho mám nábojů ještě? 100, no, to nevím. Co mi úplně bude stačit, tak tady rozbijeme pár toho. Pár bedníček. Dostali jsme do všeho jen ne do toho, co my potřebujeme. Klasika. Když my asi ani nic používat nemusíme. Ono se o to postará všechno naši pomocníci a můj armor, takže... Nebo spíš štít. A už nám došel a pomocníci taky. Tak teď už jenom dodělat.
Sakra, nestihl jsem na ní namířit. Tak. Netrefil jsem jí stejnak. There we go. Tak. Nice, hotovo. 2 miliony v kapse. Bum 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 bum. Tak, to máme všechno teda. Jestli se nepletu. Jo, nice, ok. Takže si nabijem všechno. Toto jsme nepoužívali. Koupíme si to Rino teda. A ono nám vyzbyde i na to, že jo. I na ten Zodiak, takže si koupíme tohle i tohle. Skill point? Za co? Já, že máme koupený asi všechny zbraně, ne? BFG. Big fucking gun. Yes, yes. Z Doomu pěkně. Destruction time. Jo, to je asi, že máme všechny zbraně, no. My se podíváme, co dělá ten Zodiak, protože už si to taky nepamatuju. Ale... jo, ono to možná bude ta zbraň, jak prostě zmizíkuje všechny enemáky v dosahu. Počkat, to schválně teď použiju. Jop. Všechny enemáky, který máme, který vidíme, tak je to prostě zesmaží z existence. Na bose to asi nebude zrovna dobrý, ale typoval bych, že to bude hodně dobrý, když bude hodně enemáků kolem nás. Ale to my asi používat nebudeme, že jo, protože se to nedá vylepšit. Má to jenom ten... my už máme teď vlastně všechny zbraně, že jo, jasný. Kvůli tomu jsme teď dostali ten achievement, že jo. Už tady nám chybí jenom kolik. Ještě tuhle vlastně nemáme koupenou, takže to je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... počkej, já počítám i ty spodní, kurva. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nějakých 8 zbraní na vylepšení ještě. Takže to myslím, že v pohodě stihneme. Možná, no, asi budu muset udělat ten poslední průchod. Nebo ten třetí průchod, teda spíš tak. 10 000 každý náboj, jo. Tak ty krávo. Asi protože to má jenom 4 náboje, že jo. Takže 40 000 dáte za plný zásobníček, no. To je slušný, to je opravdu slušný. Tak. Jo, já nemůžu přejet z první planety na poslední. Ok, tak musím se dolů. A jedeme na planetu Yidil. Ok, to jsme zde. Tak tady to všechno rozbijem, protože jsme vandalové, že jo? Blesk. Tak, máme všechno nabitý, takže tady se nabít nepotřebujeme. Tak, každopádně teď budu potřebovat do ruky hypnoten. Hypnomatik, tady. Tak a rychle to tady prosvištíme, nebudu vůbec zdržovat. Myslím, že do toho třetího průchodu se dostaneme tuhle epizodu úplně bez problému. A možná stihneme i nějakou tu první planetu. Ještě uvidím. Ne, to bylo potřebu se převtělit, ne tě zabít. Počkej, co tady? Jo, převtělit se do dalšího, jasný. Jdem to tady co nejrychleji prolítnout, ať to tady zmáčknem. Plesk, ok, to bychom měli. Tak, teď si tady vezmeme swingshot. Pořád chci říkat slingshot, ale už musím se naučit to říkat správně. Tak jo. Teď bych tady asi mohl používat zase, i když pavouček asi zrovna teď nejlepší nebude. Zase si nasadíme nějaký zbraně, který chceme vylepšit. Třeba tady ten lancer tady už nepotřebujem, že jo? Vyměním to třeba za tohle a hvězdice vyměním třeba za teda bombgunu. A toho pavouka už fakt máme na pokraji. Můžu tohle zmáčknout? Nemůžu, sakra. To bylo docela useless. Rozmnožíte se aspoň, nebo ne? Asi ne. Hele, ale já to budu moc použít tamhle na ty tanky aspoň, že? Takže vás tady zabiju třeba tímhle. Tak, teď vezmeme pavoučka. Tak, zabijem tady vás. Bam. Tak ještě stihnem možná zabít nějaký tady tyhle ty týpky. A já jsem nechtěl bouchnout. Nevadí. Tak, oni by se tady měli zase naspawnovat, ne? Neměli? Už je tady poslední týpek jenom.
OK, tak nic. Jdeme dál. Co na vás použít? Teda bombgunu třeba. Come on, už bouchni. Nice, OK. Docela dost se mi to vylepšilo za tu chviličku, za ty dva nemáky, co jsem s ním zabil. Takže to je pohoda. Asi budu používat trošku něco jiného, tady to se zrovna nehodí teďka. Tak ještě něco? No ještě ty tady seš, je. Tak co, ještě? Ještě někdo? Ne, už se mi to tady otevřelo, nice. Tak, teď budu potřebovat hypnomatik zase. Tak to prolítnout, je, já jsem si teď zabil náhradní život, no nevadí. Tak počkat, náhradní život rychle. Jsem měl jenom pár vteřin, tyjo, ani jsem si toho nevšiml. Hotovo. Ještě ty. Ani tě zabíjet nemusím, heh, boj. Tak jo, jdeme dál. Tak, nice. Co jsme používali, tohle? To, ale tohle to jsme používali, tebe jsme taky používali, tebe taky, mega nuku si bohužel ještě koupit nemůžeme, ale nevadí. Tak, pak vám ukážu to rino někdy, asi u toho boss fightu teda, jak jsem říkal. Tak já vám to takhle zdrhnu pěkně, použiju pavoučka radši, ať si ho vylepším. No ne, nechoď moc blízko, ať u tebe nebouchnu. To jo, ale ta kamera u toho je fakt něco. Mě došly vteřiny? Nedošly. No a teď už to nemá cenu asi používat, teď tam střelím tohle z toho a ono by ho to... Jasný. No a stejně ho to zabilo, takže pohoda. Tak zase si použijeme tohle z toho, tak. Ten pavouk už je fakt jo, úplně na hraně toho vylepšení. Tak, tady vylezeme. OK, vy tady slítnete. Když budu stát takhle tady, můžete na mě někdo? Nebo někdo na mě nemůže nikdo? Asi spíš nikdo, OK, tak toho využiju. Pěkně tady scházím všechny do vojdu, pěkně. Tak, bum, kolik toho ještě chybí? Moc už ne, no, ale už se mi to taky moc nevylepšuje. Jak už jsem jich zabil zase hodně. What the fuck, proč zbouchnul? No, nevadí. A to třeba můžeme použít teda bombgunu teďka. Fakt jsem to pustil asi moc brzo. Pořád moc brzo, děláš si srandu? No, there we go. Hele, buzinante, přestaň do mě střílet, jo. Tak. Je to by jaký musela být úplně špatná farma, oni se tady totiž budou pořád spawnovat, že jo. Tady mi stačí spamovat kulečko a je to. Plasma Storma se mi za chvilku vylepší pěkně.
Ale oni se nebudou spawnovat do nekonečna, jenom hodněkrát. A to stačí. Nějakých 20 000 mi z nich padlo, pohodička. Tak, Dynamo bych si prosil, děkuji. Tak, co vy tady? Jo, až na čtvrtou ránu padnete, jo? Co to je za vychování tohle z toho, jako? Máte padnout hned na první, ne? Snad. Tak, musel jsem se napít, ale ještě to zvládnu. Nice, pohoda. Tak, zase si přeměníme zbraň. Tu plazma, tu tento noncu už máme skoro vylepšenou. Plazma Stormu. Tak pojď, už jenom kapičku a je to, yes! Nice, pohoda. Tak a na zbytek můžu použít třeba tebe. No tak, vyhoď ho. Tak, nice. Ještě tebe. Měli by se tu spawnout zase nový, pokud vím. Nebo už ne? Ještě ho. Ježiš, jsem šel moc blízko. A už to máme fakt skoro vylepšený. Tak, nice. Ještě se tu někdo spawne, nebo to bylo už fakt všechno? To bylo asi všechno, škoda. Nevadí, nevadí, nevadí. Tak, bouchnem. Teď to tady bezpečně můžeme projít. A otevřít si tady ten infiltrátor. Of course, vždycky jdou prvně tou špatnou cestou. To už je mým zvykem, vlastně. OK, dolů, doprava, nahoru. Ježíš, ty vole. Fuck you. Teď si totálně nepamatuju, kudy jsem šel. Oh, dobré. Pohoda. Na třetí pokus to úplně bohatě stačí. Tak. Vás tady taky zabiju pavoučkem, to by mi to teoreticky mohlo už vylepšit, pokud se poštěstí. Nebo mi tam taky bude chybět 0,00 mm, že jo? A nějaký možnost. Aha. Tak pojď. OK, tady skočíme do voidu. A nebo říkám do voidu, když nejsem v Minecraftu, ale tak to je jedno. Osm raket ti nestačí, jo? No, 12 raket do něj musím střelit na to, abych ho zabil. Konečně, tak. A za to mi to zase dost vylepšilo ten raketomet, na to, že jsem zabil s ním teprve dva enemáky, když nepočítám tu arénu. Ale tak, tu ani počítat nemůžu, když se tam XPčka ani v podstatě nezískávají. Až na bose teda. Tak, rovnou si pěkně nabijeme ty zbraně, které chceme vylepšit ještě. Na mini nuku si už možná i našetříme za chvilečku. Tak a tady už nic není, mám takový pocit, jasný, OK. Jo, počkej, tady je ten elektrolyzer, jsem úplně zapomněl. Tak jo, kudy to půjde? No, ty vole, ze spoda zrovna. Já jsem vůl slepej. Nahoře, vlevo, nahoře, pravo, dole, nahoře, pravo, dole, taky dole, vlevo, nahoře, nahoře, nice. Fuj, to mi zabralo trošku. Tam toho bylo už trošičku víc. Tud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 
pojď, hop, nice. Jo, tady ještě bude hodně enemáků, takže semka takhle nalítnu pěkně. Tak, teď tam hodím pavoučka. Už teď už se nám musí vylepšit, no já si myslím. Tak, teď už můžeme bouchnout a jít používat už nějakou jinou zbraň, jako je třeba mini raket, ten tuba. Nevím, kolik raket ti stačí, ale to by nahoře jenom jedna, protože tě schodím pak dolů pomocí toho. Ještě žiješ? Už? Nice. Takhle budu spamovat a bude to pohoda. Tak, trochu změna zbraně. Ještě? Bo to už bylo všechno. To už bylo asi všechno, nice. Okej, tam nedostřelím asi. Do tebe už moc nábojů nemám, takže teda bombgana to asi jistí. Bozeramt. Nice. Okej, ty tady poběží hodně animáků, takže na to asi taky vezmu teda bombganu. Myslím, že tady jsem to čistil teda bombgunou i prvním průchodem, ne? Ne, nebo i u prvního průchodu, tak. To jsem asi střelil moc vysoko, nestřelil, nice. I když to jsem asi neměl vylepšenou, když jsme tu byli poprvé. To jsem jí měl ještě jako... Jak ona se jmenovala? To já už ani nevím, jak se jmenovala. Nebyla na prvním levelu. Ok, to bude všechno asi už. Tak to by měl být finální boss, ne? Jo, nice, ok. Takže vám aspoň předvedu, co dělá to Rino. Takže, si ho tam někam hodím. Místo něčeho. Třeba místo tady tohodle. A doděláme ho, když tak třeba raketou. Jo, to bych se ale musel nabít. Takže si radši zkontrolujeme ještě jednou, jestli máme fakt všechno nabitý. To by se taky budu chtít nabít. Ještě něco? Ne. Dobrý, takže Rino vypadá takhle krásně, 100 nábojů. Jo, a střílí takhle, je to takový raketomet, akorát o dost silnější, o dost rychlejší a ve všem v podstatě lepší, že jo. Takže asi jdeme na to. Jo, tam jsem měl použít ten, ale aspoň uvidíte, vidíte, jak mu to sežírá životy a to jsme v challenge modu, jo. Tak necháme mu trošku životů a doděláme ho teda bombgunou. Když my ho teďka vlastně nemůžem v podstatě nahitovat. Až teď! Do prdele, jsem se nechal odsplácnout. Tak co? Odplácne mě to už, děkuju. Nice. Tebe taky už můžu přeskočit. Nice, a druhý průchod je hotový. Počkej, já to nemůžu přeskočit, já myslím, že to můžu přeskočit, když už budu přecházet z challenge modu 2 na challenge mod 3. Nebo spíš 1 na 2. To nemůžu fakt přeskočit, jo? Tak budu muset zase počkat, no. OK, takže challenge mod a jdeme na to. Tak, zase tohle musíme overwritenout. Neboli přepsat. Tak a jdeme na třetí průchod. Tak jo, už jsme zase a opět tady. No, každopádně, tohle by nebylo všechno pro tuhle epizodu. Chci jenom říct, že nebudu tohle z toho vlastně procházet celý, až zase k tomu boss fightu. Prostě a jenom si vylepšíme všechny zbraně a až se to stane, až je vylepšíme, tak to prostě ukončím. Takže, jenom abyste to věděli, že to takhle chci udělat. Každopádně já si tady poskládám ještě zbraně tak, jak jsem je měl. Tak, tady jsem měl tohle a zbytek už si nepamatuju, co kde jsem měl. Teda bombgana byla tady úplně vlevo, to vím. Co jsem tu ještě měl? Raketomet byl úplně nahoře. Tady bylo tohle.
Mohl bych sem hodit tohle, to taky potřebujeme vylepšit, že jo, tohle to taky. To už tu máme asi všechno, co potřebujeme vylepšit, ne? Jsou to dva, čtyři zbraní. Jo, takže tu máme všechno, takže si sem můžeme dát ještě něco, co už vylepšeného máme. Tak tam dáme třeba to Rino, nebo ne, dáme tam Zodiaka, ať si ho trochu užijem a pak to přeměním za Rino. Protože Rino už jsem vám z velké části ukázal, teď vám ukážu trochu, trochu toho Zodiaka. Takže vidíte, no když počkáme se, až bude více animáků na obrazovce. Nebo použiju to teď. Vidíte? No, aha, tak to prý nepoužiju, tak chvilku ještě počkáme. OK, nevadí. Tak, teď bych asi mohl používat nějaký šity. Takže asi začneme pořádně používat tuhle tu minituretu. Protože ta bude asi dobrá jenom tady takhle za začátku. A ani to ne, očividně. Děkuju to. Tak je dost, že už ho zabila. To jo, ono se to skoro nevylepšuje. Ty vole, tak to bude sranda vylepšit tady tuhle miniture. Já nemám asi ty bodky. Mám ty bodky, já je nemám jenom nasazený. Jasný. Tak, nice. Trošilinku se to vylepšuje, nic extra, ale tak lepší jak předtím. Předtím to ani nikoho moc nezabilo. Tak, nice. Tak, tady by mělo být hodně animáků, takže tady vám můžu ukázat toho Zodiaka. Takže takhle ho použiju. A zabije je všechen štít, nice. Jo, ten štít je tak na hovno v tomhle tom, tak to použiju ještě jednou. Bam. A vidíte, oni se prostě vypaří. A to ani nepřeháním, prostě se vypaří. Tak. Felíme nahoru rychle. Teď to fakt budu, ne speedrunovat, ale fakt to budu co nejrychleji procházet a jenom čistě vylepšovat zbraně. Takže je možný, že se na některých časech prostě pozastavím a budu jenom farmit XPčka. To se klidně stát může, to jako vám říkám dopředu. Když to jsem dělal i v tom předchozím průchodu, ale tak to je jedno. Začínám zase používat trošičku něco jiného. Tak, super. Tak, teoreticky by příští epizoda už asi měla být ta poslední, takže myslím, že nám to krásně vyšlo na 25 epizod. Jako, nic neslibuju, že to dokončíme příští epizodu, jo? Ale mám takový pocit, že bychom to asi mohli stihnout. Ale uvidíme, uvidíme, co se stane. Tak jo, co bychom tady mohli použít? Asi tu terabomganu pořád. Už máme, to se nám taky pěkně vylepšuje, tak to jsem chtěl říct. Tak teď budu používat, ale ne, ty vole! Já bych si tohle měl fakt sundat, protože tohle mi bude teď vyžírat úplně totálně všechny XPčka. Hotovo? Asi jo. Takže můžeme jít dál. No jasný. Hej, ty pomocníci jsou takový rakoviny, ty vole, teďka fakt. Vyžírají všechny XPčka. Tak nice, teď si nebudu nasazovat ani ten. Ani shield, ani ten, ani pomocníky, takže si sem radši naházím nějaký jiný zbraněk místo toho. Takže semka si třeba hodíme právě to Rino a sem bychom si mohli hodit třeba. Tyjo, co bychom se tam třeba mohli hodit? Plasma Stormu. Počkej, co? Co jsem tam dal? Nic, aha. OK, tak. Teď to máme v pohodě. Že si tady nabijem rychle ještě. To by si bohužel ještě pořídit nemáme, ale už to tady máme pěkně modrý. Už se mi to líbí pěkně. Tak. Tady by možná bylo dobrý používat tuto. Tu minituretku. Alespoň trošičku se vylepšuje, no. To se jako musí nechat.
Tak jo. Co na vás, co na vás? Třeba tebe. I když to teď moc XPček dávat nebude, ale tak lepší jako nic, že? Oh, double kill? Ne, tebe jsem netrefil, aha. Není zrovna dobrý použití pro tuhle zbraň, ale tak vylepšuje se taky tak, tak teď jsem to úplně totálně mysnul. Double kill. Další double kill. Bim. Bim. Vedle. Bim. Tak. Jo, teď jsem netrefil tebe. Vedle. Nice. Nice. Takový no-scope tady. Sice se mi občas nepovedou, ale občas se mi povedou. A to se počítá. Vyskoč to, tyve, nice. Tak. Fakt nevím, co tady používat. Jsem si nakonec nenechal zrovna ty nejlepší zbraně na vylepšování. Když tady vlastně bude boss fight, že jo, za rohem. Takže tam bych ho mohl zabít s těma miniturettkama třeba. Tak, pojďme. No. Asi ho jen tak nezabijeme. Ale nahitujeme si ho něčím. To, ne. To je zase moc. To zase nesmíme přehánět. Nice. A dodělala ho ta miniturettka, takže pohoda. Moc XPček jí to teda nedalo, ale tak lepší jak nic, I guess. Tohle stojí, asi bude dávat víc XPček, jen tak jí náhodně házet. Tak, dynamo, nice. To si hnedka nahradím za ten Zodiak, protože ten stejnak asi moc používat nebudu. A dynamo se mi teďka bude hodit. Myslím, že projdem tuhle planetu a je to akorát na epizodu, takže... Pohoda. Tak, co na vás, co na vás? Jedna turet tento nonska by mohla stačit. Čtyři rakety potřebujou ty mušky, jo. Čtyři. Čtyři rakety. Jo, ta minituret tento nonska je fakt hodně, hodně špatná. Teď jedám na jeden hyperstrike, tyhle. Takže jedna raketa je stejně jako jeden můj klasický útok, jo. To je fakt na hovno. A to jí máme už na mega, jo. A tohle máme my používat. Tak. Ještě čtvrt milionu, až budeme mít i na tu mini newku, takže už budeme mít všechny megy. A pak už je jenom vylepšit a máme to z krku a můžeme se vrhnout zrovna na trojku. Na kterou se mimochodem hodně těším. Když já se těším na každou epizodu. Radši ta klanka. Tak. 21. Od čeho ses tam odrazil, ty vole?
To jen tak, tak jsme to stihli. Tak. Tak. Musíme prolítnout i tu druhou stranu. Jo, tam vlastně je ten. Tam je vlastně, jak ono se tomu, jak se tomu nadává. Ten traktor beam, že jo? Možná to bude trošičku delší epizoda, ale tak to nevadí. Aspoň, že to má docela slušný dosah, ta miniturka. To je tak jediný její plus. Tak. Fuck off. Nice, sanera. Oj! Takhle za rohem na mě kempit, jo? Že se nestydíš. Tak už to máme víceméně v půlce, no před půlkou. Něco mezi třetinou a půlkou. Tak. No, dej mi to, dej pokoj. Tak. Nevím, jestli to v příští epizodě stihneme, to zjistíme asi. Ale budu se snažit, takže tohle by bylo všechno pro tuhle epizodu, já moc doufám, že se vám líbila. Pokud ano, nezapomeňte dát like, pokud ne, dejte dislike a pokud jste nový, nezapomeňte dát odběr a taky se zapnout notifikace, ať vám neuteče žádný můj nový upload. Každopádně já jsem Elektro a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Čau čau.